Dobrý večer. Ale možná spíš ráno. Spíš dobrý ráno. Vítáme vás u Betlise. U našeho ranního vaření. Tohle je maso, když jsem nevěděl. Jako maso to vypadá, ale je to maso. To je pádev, jo. Líko. Jaký potřebovat? Určitě ne. Určitě jo. Vzal jsem si hluboký talíř. No, nějaký jádr tady. Tohle jabko, kdyby nikdo nevěděl. Říká se tomu cibule, ale vypadá to jak jabko. To je nůž, jo. A cibule. Nůž krající jabko. Nůž krající jabko. No. Ono mi bude asi rozpálenej, tak já jdu na to, doufám, že mi to nezabije. Já myslím, že jo. To maso, toto lehce položíme na tu pánev. A už to prská, ten je ten. Tady to sluní, paráda, taky. Přijď si do kamery, přesně. A řeknu vám jako jednu věc, že si pěkně pochutnáme. Mezi oči útočí to jak kretén. Ber tam další, ty vole. Ber tam další hnedka. Řekl vám, že nás tady zabije volej. Takže pokládáme další. No. Odestujeme, jo. Jemně. Jedně odestujeme. A co máme dál? Cibuli. Tady je pročená kostičky. Čekal jsem, že bude jako kolečka. Čekal jsem blbě. Čekal jsem blbě. Podáš mi tu? Co chceš podat? Ten kalíšek, jakoby tam, tu městičku. Ano, podáme to vaše městičku. Vítej. Menší vole. Menší vole. To je přesně ona. To je přesně vončat, ty vole. A ještě zavírátko. Zavírátko nemáme. Co děláš? Třeba rozbíjí to tvoje, ty vole. Si mátíš, ty vole. Teď se pokusím otočit maso. Kusa. A řeknu vám, že to bude docela sebe vražda, ty vole. To se prská kreten. Je to nemá ráno to maso. Jau! To je ono. Ty to dostal do voka, ty vole. Dobré, vole. Smrká. Nepůjč. Petli smrká. Přesně. Že použijeme to mlíko teda, to? Ne. Přesně. Mlíko ne. Mlíko ne. Promícháme pořádně. By to chytlo dobrou chuť, jo. Přesně. Spíš barvu. Barvu? Dá to docela dobrou barvu. To maso. Maso je furt vražený. Očividně. Poklepeme ho pořádně. Tady máme Tesco Sejna. No já připomínám, že všechno děláme z Tesco surovin. Z prvotřídní kvality. Dokonce jsme to nesli i v Tesco tašce, kterou Tomáš nechtěl koupit, protože je drahá. Celou jednu korunu. Celou jednu korunu, ty vole. Ty pak kobliha, jo, ale není to kobliha. Je to Tesco houska. Tesco houska za 5,50. Ne, jsou rozplený už, jo. Jsou, no, ale na pít. Taky slepený je, ty vole. Jsou hodně náhodně rozplený. To se dělá nějaký chytrák, ty vole. Jsi nějaký Margo ještě tam dělá, ty vole. Asi, jo, ty. Ta malý Margo, co to je jaká ona, tohle, ty vole, na plíseň, ty vole, na tom. Vidíš taky? Já to je vřitě, ty vole. Ty chceš teda bez toho, ne? Já chci bez toho.
Já jsem na tatarku radši. Tatarka půjde na chvíli. Abych si pořádně pokakal. Bude to epic jak hovado. Bude to epic jak hovado, říká Tomáš. No. To se poklebuje maso. Co má na starosti. Vypadá to co je epic. Epic fail. Teď si dali až na to maso. Co ti pěkně dostal. Ne, právě že. Co ti pěkně nedostal. Právě že to maso dáme na ten seriál. Nebo tak, no. To je více mi úplně jedno, kam to dáme. To je koupil to Tesco Seida. Epic Tesco Seida. Epic Tesco Seida. Čest. Čest, je to gouda teda. Je to gouda. My jsme byli přesní teda. Jsme byli přesní, přesně. Ano. Docela voní teda. Docela to voní teda. Tak, teďko to maso. Rozděláme další. Rozděl další. Možná. A já teďko zase otočím maso. Protože už bude pěkně připálený. Uvo, ještě není připálený prostě. Samozřejmě konkurujeme mekáči, protože my jsme lepší než mekáč. My aspoň neplivíme do těch čízů. Ale používáme okurku. Protože jsme nebylové. Takže maso vypadá jako, že by už mohlo být. Vypadá. Ještě chvilku necháme. Odestujeme pěkně. Když jsme přidešli nějakým chorobám. Přesně, Tesco chorobám. Přesně. Přesně, je to Tesco maso. Že? A jestli vůbec to maso je vůbec. Takže to vypadá, že to bude spíš... Gouda. To jsou právě ty použitý igletový tašky na to kordonu. A to, co vlastně zbyde, že jo, ty tašky tak stojí brát to maso, že jo. Je to úplně, já jsem to úplně vyřešil, tu záhadu. Já teď teďko vydává co si najeblýho. Tác. A tác. V Česku se tomu říká tác. Hotové ty. A v Americe se tomu říká tyc. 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 Bavuji, že tato hodině je tvoje, to je Fando. Počkej, to nějaký puč, ale... No, ty jsi chtěl... Já to chci tatarku. A ty chceš jak tatarku také puč. Přesně, ale já jsem chtěl ostrý, ale... Teď tam je tenhle, jo. Přesně. Protože já chci být... Ostré kakání. Ostré kakání, přesně. To máš teďko stará o ty... O ten design těch hamburgů, jo. Nebude to žádný čeroký, teda. Nebude, no, bude to takový... Tak co myslíš, Fando? Já si myslím, že to dáme, jestli to bude jako rád. Jako rád? Proto teďko vydáme. Bylo to slavně zmražené, Fando. Tak to ještě necháme. Musíš to právě potom, jako až to vydáš, tak už tak to dáme přesně tam, že jo. S tím, že jo. Proto se takhle posuneme. Musíš právě s tím, že jo, protože počkej, já to maso dám, teda maso. To mlíko ještě použijem. To mlíko dám. Bude barákovat. Asi pivo? Jo, jenom tam je tady pivo kvasu. No, teda. Těm igelitům. Dáme si pivko. Ale si kozle desítku. Koupili jsme u větlamce. Přesně. A asi to maso už bude. Pravý od Matela. Takže ještě to jenom otočíme, ale já to uvěřím, že to bude. A když tomu věříš, Fando, ty jo. Protože... Si myslím, že to bude, jo. Právě přišlo pivo. A čau. Čau. Tak je tam. Tak. Od Matela. Tak já se to bude teda. Tak jo. Utochni jako tu. To do toho všechno. Já by to pozitivně, ještě ne, to bude prská, musím se schovat, takže počkej. Ne, už to nehá, ještě to neházej, prosím tě. Musím se to nechat jakoby odkapat, jo. Aby ten papír jakoby jasá, jako trvole, jo. Tak to fakt jakože nechcem. Jde. Jestli to pozor, protože to bude zase prskat, jak nechce. To se dokonce zavřelo i myčku, ty vole. Úplně nechápu, jak prostě se od toho koplu a se zavřelo, asi se bála.
Ne, ty jsi mi sebral moji práci. Co já budu dělat? Nemáš, to vrátit. Já jsem vlastně nezaměstnanej. A už se obraceš těch igelitů. Jo, a už jsem se vlastně povýšil na obraceče igelitů. Epic fight. Zase zase jako přehodíme se zase, jo, protože... Ty krávo. Taková ta třešnička dortu. Ty housky jsou epický, ty. Tomu se říká docela... Epic hůl. Cheese. Cheesecake. Jak má bejt? Nežádný ty vole, ty malinkatý ty vole pekáče. 25 korun, takže to má 5 korun. Takže mi to vadí. Jak teďko poznám, že ten je můj. Ten hlavní bude tu. Jo, a vlastně bude vlastně ukousli, že jo. No, ty máš ten ukousli, trošku ukousli housky. Ne, že by to nějak vadilo, jo, ale... Víte jak. Stejně nesežerem to na ráno, až těch snídaní. Ty vlá, to sežeru, já hovno. Vezme zase další igelitový... útěrků. Igelitový útěrků. Protože tady to už se nedá použít. A proto to dáme jako na to. Tohle ty husky král nějaký hrozný epicment. Nějaký hrozný bardo, že jo? Yes. Čurá to, ty. No to prostě je fakt píčí, já. Tohle je dobrá tohle, ale tohle je jako taková věc. Tak co já, to je dobrá. Je to docela vedro, no. Vedro je, pozor, jste týs. Ale ty vole, že to strašně to. Topí. Padá, ty jo. Padá? To je v prdeli. Fanný skepan. Ty král, to bylo docela blý zvuk. No a za chvilku budu otáčet maso, takže se připrav petli, že to zase začne prskat. Pohodě. Je to jak... Jau, to už zabladá. Máš to podobá je boj. A ještě one left, je to docela boj, připravám se jako na bebráčku. Myslíš jako boj, jako homoboj? Jako homoboj. Je to řiti. No ale se pěkně dost, ten svý pěkně dost říká, jak jim to? Důda. Čouda. A tak kaše ústa. Takže já si myslím, že v jednu hodinu ráno to bude dobrý pochutláníčko. Určitě. 1:14 dokonce. Dokonce 1:14, že to? Takzvané noční žraní. Noční žraní a pak bude i sraní. Nejspíš. Nejspíš, určitě. Já si myslím, že se pěkně posadím. To jsi to udělal, ne? A máme třetí. Tohle betlisu, že jo? To je tvůj, že dole. Tak proto je takhle, aby jsme ho hodně patali, to ne? Co? To je takhle, ne? Ne, proč? To je tvoje, ty dolní jsou tvoje. Ty jsi ho otočil? Ne, já ho ten ukouslej. Jo, no jo, ty vole. Dolní jsou tvoje. To je jasně, já jsem byl svěký čup do toho. Ne, ne. Já jsem to tady kup. U toho třída, jasně, no. Přesně. Dal jsem všechno. To jsem rád, protože bez tady, by to nebylo ono. Přes. To je zase epic rozdělování housky. Tohle ani snad není rozdělená, ty vole. No, tato není, jo. Takže je hluboce zmražená, si myslím. Ty debil, jak to mám asi udělat, ne? No, má to dost půl, ne? Přesně takhle, jak tu dětku děláš. Že je extra zmražená. Extra píčů. Extra píčů, pak to taky věřím. To říkám, prostě dělá nějaký margoš, třeba na freshu, ty vole. Já se otáčím maso, nevím proč, ale mě to hrozně teďko baví. Franč na koze jel. Jsem na koze jel. Takže mám docela výhodu toho, že jsem na koze jel a to máš ještě na koze nejel, takže. Jasně. Kam dochází cibule, a já si to říkám úplně bez ní potom. Plus si to jede pro sebe. V pohodě. V
pohodě, zůstaň v pohodě. Nech metlu v záchodě, co ti udělal? Teďka mě bojím s Tesco sídem. Ti krám. Protože jsme zjistili, že to úplně hovno. A je to prostě Tesco, no. Jsi prostě homokluk, tyhle. A jsem prostě homoboj. Zjistili jsme, že ten cíl je úplně, ale úplně na hovno. Takže to radši ani nepoužívej. Já musím, onech je přesně 8, že? Vy čo, ale máme 6, ne? Jo no, to je fakt. To je fakt? A to je dobrý, vole. Fakt. Je to v pohodě, vole. To v pohodě? Tak to v pohodě. Byl kousek. Maso se odestujeme pořádně. Pěkně vodu za záchodě. Přesně. Lepší zůstanou. Hej. Když to vidíš, Betty, sásuju to ještě tak necháme tak 30 sekund. Přeužírá cibulku. A už vlastně bude počít jenom jedno homopečivo. No, jedno homopečivo, to dělá Margoš a Freši. No a tohle šlo hned, ty vole, tak to je pohled. Jako hned, ale čím na ty bouly. Třeba to péno tam je dostal, ty vole. Jsi to žalda? To je dobrý žal. Jsi mi to ještě jednou otočil. Toč to, pane. Jako správnej Beyblade. Dej tomu hroznej Beyblade. Že tohle tam teda zkusím jako narvat. Tak, ale nechám tak jako, že... Odestovat. Odeslala na takhle půl minutky. A úplně doufám, že toho kouslem, že to bude nic ještě hluboce zvražený. To bude úplně hustý, jo. Že jo, takový překvápko si myslím. Přesně. Bude vysvětý okurky, že jo, to nám tady chybí. Čum. Takhle se rozdává pitlik, ty vole. Už ty mi zabalí ten sejdál. To možná i s tím pitlikem si myslím, tyhle, co to, to obalu, ty vole. No prostě Tesco kvalita, no. Česko pitlik, tyhle. Za malou cenu, hodně muziky se říká, ale tohle fakt. Teď možný. Ale já jsem to vyřešil. Tohle fakt nějaká teploušovina, tyhle. To fakt nějaký muzik, tyhle. Asi Mike, tyhle. Jaký homokoboj z Teska, tyhle. Jaký homokoboj. Nějaký Margoj z Teska, tyhle. Takže vydáme maso, jak jsem slíbil. Řeknu vám, že mi to docela rajcuje. Jak si se tě budit. To je výzda, ne? Takže tady do bracočku dáme odřezu. To už mohlo v Tesku vidět, co tam je ještě. Když mohlo to v Teska? Když mohlo to v Teska, z Teska. A... Tak se možná ještě jako otočit, ale to nevadí. Protože to bude jakoby na to, víš. To otoč. Otoč to, ale neboj se toho, otoč to jako Beyblade pořádně. No a tím to končíme u našeho vlastně ranního vaření s Metlisem. Tímto se loučí Metlis. Varte s Metlisem, jo. Varte s Metlisem. A uvidíme se příště. Sponzor pořadu. Vík, vík.